Somebody, yeah, that's my Maserati going ham. No salami, that's your chick. If I like it, then I'm straight. Boat garden in a club. Where the Ahoj, já jsem televizní vysílač a vítám vás u dalšího videa a dneska to jsou minihry a jsem na serveru CubeCraft. Tak jo, začíná hra, tak já si vezmu kit Gladiator a to s tou mapu už jsem hrál. Tak jo, abych sem to vysvětlil. Zde máme věci, sakryš, hlavně zbraně, no mám gladiátora, takže zbraně až tak nemusím, a rychle dopryč. Je, mě to nic neubralo. Tak jo, je tu někdo? Ne, vyberu si truhlu. O, zlatý meč, enchanting. Oh. Tak jo, daží truhla, dělej, beru, no, nic zajímavého, tak jo, je to na způsob hry, no spíš filmu Hunger Games, kdy jsme byli v tom kruhu, a mě jsme za úkol asi vybrat věci. A se těma věcma budeme náležitě bojovat proti sobě. 10 lidí už? Tady je. Tady je člověk. Sharpness, no. Lepší asi ten kamenej. Dělej. Je ten tvůj armor. Co pak už máš málo, viď? Sakryš. Ne. Neže se healneš. Ne, pojď sem. Pojď sem, kámo. Už máš málo, viď? Tak dělej. Padni. Yes! Juhu! Tak jo, zahle si do kouta a doufat, že mě někdo nezabije. Tak, to dám sem, to sem, to ne, to jo. Tak, yes, mám jeden kill. Yes! Najím se. Tak jo, je něco v té truhle novýho? Ne. Tak a jdu najít zbytek hráčů. No a takhle se máme pozabit všichni. Už 6 jich padlo? Musím rychle nějakého najít. Závisí na tom osud mě. Ale truhla. Asi si vezmu jenom ty boty. Ale i to pečené kuře by jsem si mohl vzít. Jakož jídlo je důležité. 3. To je ten meč, je lepší než ten, co mám. Ano. Má sharpness. Tam to už někdo vybrakoval, no nic. Ale jo, můžu se najíst. Jsme na takový cukrový mapě. Ale týpek. Ne. Se mi to otočilo. No, umřu. Jo, já chci spektátovat. Bohužel jsem umřel, ale asi jsem, ale zase jsem našel nějakého ďábla.
Bohužel jsem dal jenom jeden kill, ale to je přesně jeden více, než jsem dal ve první hře, kdy jsem si to zkoušel. Tak jo. Asi se vrátím do lobby. Tak jo. A jdeme zpátky na Survival Games. A rovnou si dám asi ten svůj oblíbený kit. Gladiator. Jo, to je nějaký nový to lobby. No tak to asi není úplně lobby, ale prostě... Nová mapa! Nová mapa, paráda! Tak jo. Truhla a dělej rychle lúti. Heal potion. A zmiz, dělej. Není čas ztracet čas. To si dám někam takhle nahoru, kde mi to snad zavazovat, no vadit nebude. Tak jo, to tu mapu neznám. I když neříkám, že by jsem tam tu předtím znal jako svoje vlastní boty, ale tohle je pro mě nová mapa. Rozhodně tohle a tohle si beru. Kravkák! Mám nějaký styky? Sakryš, nemám. Hele. Prosím, a tam jsou styky? Minimálně jeden styk. Ale je tu luk. Tyjo, já jsem nějaký rychlej. Šíp. Beru. Tak jo, už bych se měl najíst. A zde jsem vypadá to na mokrej mapy. Jo, jsem. A dál mě to nepustí. No nic, nebudu truchlit, že nemůžu jít dál. A jdu si na sebe dát ten armor. Protection je jedna taky. To jsou to všechno protection. Rozhodně heal potion si dám sem. Takhle. Moc toho jídla nemám, upřímně. Ale co? Stejně mě za chvilku zabijou. Počkat. Je zde nějaký bufet? Jo, je. Jo, králík byl zdecimovaný, jdu na horskou drahu, snad mě nic nepřejde, i když jdu spíš najít další lidi. Hele, truhla. Jackpot. S toho s tím musím vyhrát. Nebo aspoň minimálně jednoho zabít. Jo, minimálně jednoho tak jsem zabil, určitě. Yes, druhý kill, úspěch nejvyššího stupně.
to bylo? Aha! Rychle, ne! Dělej, ne! Se tam zaseknu, ne! Ne! Ne, dělej, běž! Ne! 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 Co si naděláte srandu? To jste mi nemohli říct, že... No nic. No, tak mám další smrt, no. Můžeš mi říct jednu věc? Jak jsi udělal to, že máš průhlednou hlavu? Existuje nějaký special skin? Cože? Žádná Lenta, do vychovatelny. Valenta, okamžitě do vychovatelny. Jak to udělal? Hej, kámo. No, já jsem se portnul na nic. Ale viděli jste to taky, ne? 11, no tak jdu na další hru. A dám si asi gladiátora. A nový tohle lobby. A nemá mapa, to se mi líbí. Ale nelíbí se mi ta díra přede mnou. Říkaj, truhla. Ne, diamant! Ten chci! Jej nahoru. A zmizni. A běž. Tamhle je někdo. Rychle si na sebe vezmi. Ne! Proč? Já jsem tak dobrý věci. Ironovou helmu. A chestplate. A ze zadu mě někdo musí kuchnout. Co je to za úroveň? Wow. Takhle pěkně by jsem toho orla nepostavil, i kdyby jsem se hodně snažil. Můžete mi říct, proč je tu ten notebook? A jinak vypadá hezky zevnitř. Tak jo, aby bylo všechno pro tohle video. Loučí se s váma televizní vysílač a u dalšího videa. Ahoj. Ne, někam časovat nechci. Chci tohle a...